Materiál číslo 13 je směna pozemků v KAU Tišnov na Trnci. Poprosím pana inženýra Suchomila o krátký úvod. Tak, jsou nějaké dotazy k materiálu? Vše je jasné, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz? Také nevidím, takže hlasujeme o návrhu usnesení a o schválení směny těchto pozemků. Kdo je pro? Vidím všechny, děkuji.